Hudební léto mělo své pokračování v neděli 7. srpna v amfiteátru Zámeckého parku a na programu byl zpěvák Dan Bárta s kapelou Illustratosphere. Mým prvním hostem u mikrofonu byl ale Marek Výborný, hlavní impresário celého projektu. Marku, hudební léto je za svou druhou polovinou, tak tě poprosím o krátké zhodnocení a co nás ještě čeká. Tak je před svým závěrem, já jsem rád, že dneska je krásné počasí a krásná zvířený prach s Danem Bártou a Illustratosférou může proběhnout tady v Zámeckém parku, doufám, že přijdou i lidi. Je to jeden z vrcholů našeho letošního festivalu a na závěr nás čeká, chtěl bych všechny pozvat, týden před Heřmanoměstskou poutí v neděli 20. srpna v 17 hodin vrátíme se do kostela svatého Bartoloměje a přijede úžasný barokní soubor kapela Mariana. Tak nenechte si ten závěrečný koncert letošního hudebního léta. Dámy a pánové, hezký podvečer tady v Heřmanově městci. Toto je skupina Illustratosféra, model 2022. Vyčkáváním zní, rezonují. Poušť vstává a děti skal pod moří. Kapela hrála skvěle, na své si přišli příznivci nejen jazzu a fánky, ale i rockové muziky a Dan Bárta si po skončení koncertu udělal čas na autogramiádu, ale i na krátký rozhovor. Dané, bylo to tvoje první vystoupení v Heřmanově městci, tak jak jsi to s kapelou užil? Já myslím, že to bylo první vystoupení a užili jsme si to pěkně. Měli jsme dneska nějaký mood, který byl odpolední a myslím, že trošku jako odpovídal tomu prostoru. Že jsme do toho nerubali, ani jsme to moc nehnali, že jsme to tak jako položili a bylo to takový pěkný vlastně. Bez počtem scén, nesměle to zvětší. Dane, já se zeptám možná hloupě, ale prostě musím se zeptat. V některých písních mám pocit, že stále v tobě tepe rockové srdce. Jo, myslím, že to je vlastně dobře, ne? Že jako Našinec se úplně zapřít neumí. A bylo by to i jako na škodu. Já si myslím, že jako rockové srdce tepe v kdekom na tom pódiu, akorát je vlastně fajn a na této muzice je to vlastně jedna z největších zábav, kterou na tom pódiu máme, že to člověk tak jako drží pod poklicí a nenechá to vlastně úplně vybouchat, protože je to o to napínavější. To je vlastně jeden ze způsobů interpretace. Tak já ti děkuji za rozhovor, přeju vám hezkou cestu domů, hezký zbytek dne a když přijde pozvání opět hrát ve Heřmanově městci, neodmítneš. V žádném případě, já myslím, že hned zítra bychom přijeli zase. Díky. Taky, děkuji, mějte se dobře. Uherčický sekáč vstoupíš do svého 8. ročníku a to v sobotu 13. srpna. Vše začalo před 17. hodinou a za krásného slunečného počasí si hlavní organizátor Vít Žďárský svolal všechny účastníky, aby udělil poslední pokyny před zahájením soutěže. Proběhlo společné fotografování a pak se svých kosišť chopili nejprve ženy a bylo jich rekordních 9, aby se statečně popasovali s velmi tvrdou a suchou travou. No a pánové se zatím věnovali povolenému dopingu. Tak mistře, jste ve formě. Ano, určitě, díky Slivovici z Orlických hor. Ono už by to mohla být brzda. Vítězství si odvezla Jana Lesáková ve skvělém čase 2 minuty 29 sekund, druhá byla Marie Tupá, třetí skončila Hana Vomáčková a to vše za velké podpory přihlížejících diváků. Mužů se letos zúčastnilo 16, nechyběli tradiční borci z Jižních Čech nebo Orlických hor, ale přibyli také 3 nováčci. No a s písničkou to odsejpá samozřejmě mnohem rychleji. Vešel jsem do světnice, podal jsem všetkým ruce, srdcem si u kamen, srdce mám jak kamen a má milá, nevdávej se, srdcem si u kamen. Díl 10x10 metrů ve finále jako třetí dokosil Ladislav Kubovec z Vimperku.
Miroslav Šobret ze Strakonic byl sice nejrychlejší v čase 4 minuty 40 vteřin, ale za horší kvalitu pokosu skončil druhý. Vítězem 8. ročníku se tak stal František Šmolík z jižních Čech a spravil si tak náladu po dvou neúspěšných ročnících. Nejlepším domácím borcem byl pak Vít Žďárský, organizátor celé soutěže. A slovo na závěr, výborná organizace, skvělá atmosféra, občerstvení s posezením a pro děti projížďky na koních. Galerie Židovského dvojdomku opět ožila, a to v pátek 19. srpna, kdy městská organizace Spokul uspořádala výstavu obrazů v pořadí již čtvrtou heřmanoměstecké dodačky paní Marie Manové. Úvodní slovo obstaral Dalimil Nevečeřal a poté předal slovo malířce, která krátce pohovořila mimo jiné také o technice vosková batika, kterou své obrazy tvoří. Potom nastal čas na malé občerstvení, ale také na krátký rozhovor s paní Manovou. Paní Manová, vaše předchozí výstava tady v dvojdomku se jmenovala Proměny času a ta dnešní se jmenuje Ozvěny času. Tak má čas ve vaší tvorbě nějaký zvláštní symbol? Má určitě. Čas a prostor, to mě pro mě vždycky znamená takovou určitou hodnotu nad realitu, takže vždycky se to vztahuje k nějakému časovému období, takže čas pro mě má opravdu velký význam, zvlášť teď v pokročilejším věku. A ještě nám povězte, jak jste z dnešní vernisáži spokojená? No, já jsem vždycky hrozně ráda, když ta reakce na ty obrazy je pozitivní, což určitě každý autor ocení, ale já i z těch zápisů cítím, v té pamětní knížce, ty zápisy, když si čtu, tak mám ohromnou radost z toho, že to někomu udělalo radost. A když mě je away, tak si v té knížce listuju a vlastně se tou knížkou dobíjím. Výstavu si nenechte ujít a jen připomínám, že potrvá do 18. září. Jubilejní 25. ročník Delhi Rally, kterou pořádá Federace autokempingu a karavaningu České republiky, se konal tentokrát na Konopáči. Celá akce začala již ve středu a čtvrtek, kdy se autokemping začal zaplňovat všemi účastníky tohoto setkání. Pane starý, Delhi Rally stoupila do svého 25. ročníku, je to ročník jubilejní a je to teda pro vás, pro autokemping Konopáč, jako trochu čest a podsta, anebo to prostě tak jako vyšlo pořadí? No, částečně to vyšlo, ale určitě je to pro nás posta, že to vyšlo právě pro nás. Kolik se zúčastnilo posádek, z kolika zemí a jaký byl teda celkový počet účastníků? Přijelo 94 posádek, bylo to z Maďarska, Polska, Slovenska a České republiky. Největší početnější kolektiv byl ze Slovenska, kde bylo 59 posádek a celkově se toho zúčastnilo 198 lidí. Oficiální zahájení proběhlo v pátek večer v letním kině za přítomnosti celého prezidia a prezidenta SDR pana Lubo Kotrase. Následující dny byly pak vyplněny bohatým programem a sportovními soutěžemi. Své dovednosti předvedli hasiči z Hřmanova Městce a součástí byly také výlety do Muzea českého karosářství ve Vysokém Mýtě, do Národního hřebčína v Kladrubech nad Labem a také do pardubického pivovaru. Celá Delhi Rally byla pak zakončena v neděli dopoledne poděkováním všem organizátorům, odměňováním soutěžících, no a v úplném závěru pan prezident Kotras předal pomyslnou štafetu pro dalšího pořadatele Delhi Rally s pořadovým číslem 26. Tak na řadě je Slovenská asociace kempingu a karavaningu, tudíž bude to na Slovensku. Děkujeme.
Bartolomějská pouť pro rok 2022 naplno vypukla pátečním odpolednem a přenesla se do nočních hodin. Všude bylo rušno, obzvláště u mobilních občerstvovacích stanic, a všechny atrakce již jeli na plný výkon. Na parketu vedle fotbalového hřiště, který byl opravdu hustě zaplněn, probíhala pouťová tancovačka a Saturní s frontmanem Danešem Kubelkou do toho rubali jako za mladá. Hlavní nápor přichází samozřejmě s nedělním dopolednem, ale tentokrát byla proti příroda, a tak se krátce popolední v deštivém počasí po pouti procházely ojedinělé hloučky schované pod deštníky. Pánové, tak chutná pivečko i v dešti. No, pivečko si dávat nemůžeme, jelikož máme službu, tak se aspoň trošku schováváme před tím deštěm. Po druhé hodině dešť však ustal a vše se vracelo k normálu. Na pondělní posvícení opět svítilo sluníčko, a tak se ještě houpalo, točilo, popíjelo, no prostě pouťovalo. Ale my krásní kluci, jsme furt krásní. Tradicí posvícenského odpoledne je fotbalové utkání starých gard a letos heřmanoměstečtí přivítali borce ze sousedních Načešic. Diváci se dostavili také v hojném počtu, hrálo se fair play, v brance domácích se překonával Karel Kocek. Ano, i toto se dá zahodit, a jak řekl jeden z diváků, vyhrajeme. Tak se i stalo a Načešičtí odešli poražení 6-2.